dokážeš. Policie, dej v pověst u telefonu Caroline, jak vám můžu pomoci? Po nehodě zůstal uvězněn v nejhlubší jeskyní soustavě ve Velké Británii. A to jsem netušil, že se z toho vyklube 60-hodinový epos. Chci říct, že mám neuvěřitelné štěstí, že jsem naživu. Dramatická rekonstrukce záchranné akce. Uslyšel jsem něco, co znělo jako zemětřesení. Je také příběhem o naději, odvaze a síle lidského ducha. Možná jsem paličák, který prostě nechce umřít. 54 hodin v neděli ve 20:30 na CS Mystery.